úžasné, jakou máte sílu. To je běžná rozcvička. Hádujte guľou alebo diskom? Běhám střední tratě. Jmenuji se Petr Šíma. To jméno možná znáte. Samozřejmě. Kdo by vás nepoznal? Přijďte se podívat v neděli do Jablonce. Běžím v hale proti Francii. Vy běžíte sám proti celé Francii? Jste nejenom hezká, ale i vtipná. Samozřejmě, že ne sám. Ještě nějaký Vesecký a Klánský. A tam tu činku byste zdvihl tiež? No, samozřejmě. To je maličkost. Vyvádíš, mladej? Máš mi dávno v hale. Žensky jsem ti při tréninku zakázal. Tak co je zase tohle? Tohle? Tohle je Kamila Málková. Tohle? Těší ma. Píšem diplomovku o Evženovi Rošickom. Sbírám si tu materiál. Aha. Promiňte, já jsem nevěděl, že k němu nepatříte. Ale patrím. Pozval ma totiž to v nedělu na závody. Do Jablonca. Tak to je mi jasný.